Neregistrovaná hokejová liga Tachov dospěla po víc než půlročním zápasovém maratonu ke svému závěru. Poslední finálové utkání skupiny A se na zimním stadionu hrálo v sobotu 21. dubna. O putovní pohár soutěže bojovali Sportbar a rezerva hokejového klubu Tachov. Jejich zápolení ale začalo už v březnu. Sobotní duel byl v pořadí třetí z finálové série. S tím, že první vyhrál Sportbar, druhý vyhrál tachovský Bečko a tu ten zápas vlastně rozhodovalo, kdo bude vítězem a mistrem NHL. Utkání bylo hned od samého začátku velmi vyrovnané. Na obou týmech bylo vidět, že chtějí soutěž dotáhnout do vítězného konce. Po druhé třetině k tomu měl blíž HC Tachov, když vedl 3-1. Do závěrečného dějství finalisté vstupovali s jasnými cíly. Tak jdeme, aby jsme to udrželi, samozřejmě, nepolevili a zkusíme přidat ještě jeden gól a uvidíme. No. Hlavně nesmíme dostat. No. Budeme se snažit každopádně ten výsledek upravit a pokud možno vyhrát. No. Ve třetí třetině se jako první gólově prosadil Tachov a zvýšil na 4-1. Sportbaru se sice poté podařilo náskok snížit, rozjetého soupeře už ale nedokázal zastavit. HC tak ve finálovém utkání zvítězil 5-2. Vyhráli jsme, nádhera, poslední zápas, myslím si, že jsme si to zasloužili vyhrát dneska. Veliká radost, chtěli poděkovat začalému mančaftu, chtěli poděkovat klukům, který nemohli dneska stoupit a který nemohli dohrát dneska, bohužel. Takže děkuju všem a veliká radost, obrovská. V základní části jsme dvakrát prohráli se Sportbarem, jednou jsme vyhráli, takže jsme šli, že asi budeme druhý, ale vyhráli jsme, jo, je to tam. Je to silný soupeř, my s nima hrajeme vyrovnaný výsledky, dneska holt měli víc štěstí, víc jim to padalo, já si myslím, že ho mají oprávněně ten pohár. Třetí místo ve skupině A letos patří celku Formy Tachov. Ve skupině B vyhrála Toužim, která se tak po roční přestávce vrací mezi lepší týmy. No tak samozřejmě jsme s tím do toho šli, protože jsme loni sestoupili s Ačka, takže jsme chtěli vyhrát, samozřejmě se nám to povedlo, jsme za to rádi a jako bylo to super celá sezona. V letošním 8. ročníku NHL bojovalo celkem 18 týmů z celého Tachovska a jeho okolí. Plánování toho dalšího začne v červnu. Sejdeme se a budeme vlastně vybírat peníze a startovní na další sezonu. Uvidíme, jestli nějaký mančaft přibude nebo nepřibude, těžko říct teďkom.